Ze sportu je to pro dnešek všechno, teď už Dáša a počasí. Mějte se krásně a brzy opět na viděnou. Dobrý večer, buďte ve střehu. Konec týdne přinese místy vydatné a trvalé srážky. Jednotlivé výstupy numerických modelů se prozatím neshodují na těch špičkových srážkových úhrnech, ale vypadá to, že čísla budou hodně vysoká. Já jsem pro vás vypočítala čísla, která budou padat od zítřejšího dne až do noci z neděle na pondělí z modelu GFS. Pojďme se na to společně podívat. Ten dává špičkové hodnoty pro Ústecký a Karlovarský kraj až na 100 mm, tedy 100 litrů na metr čtvereční, a bronzovou medaili tentokrát bere Plzeňský kraj s 90 mm a očekávají se tak povodňové stavy. Čísla vám samozřejmě budeme upřesňovat. To, co je ale už v těchto chvílích jasné, je to, že počasí u nás během nočních hodin začne ovlivňovat frontální systém od západu. Od západu tak bude docházet k dalšímu přibývání oblačnosti a nad ránem bude pršet zejména v západní části našeho území. Během dne ale budeme deštníky potřebovat téměř na většině území Česka. Na Moravě a ve Slezsku se mohou vyskytnout místy i silné bouřky, opět doprovázené krupobytím a také přílivovými dešti o intenzitě 30 mm. A všechny teď zajímají srážkové úhrny. Pro zítřejší den to v západní části našeho území bude 10 mm, na Moravě a ve Slezsku v bouřkách ještě jednou opakuj až 30 mm. Pojďme dál, nejvyšší odpolední teploty budou opět rozdílné. V západní části území se budou pohybovat nejčastěji na 16 stupních Celsia, na Moravě a ve Slezsku ještě budou atakovat letní hodnoty. Od pátku už to bude zmiňovaná oblast nízkého tlaku vzduchu a vydatné trvalé srážky. Rozhodně se budou hodit deštníky a pláštěnky na celý víkend, a to na celém území Česka. Tolik počasí, co nás čeká na nově. Pojďme se na to podívat. Je to výměna manželek, Survivor a na nova cinema Sherlock Holmes. Tak vám přeji klidný večer.